lidi, vítám z našeho nového videa. Právě dneska vám ukážu, jak tady budu cvičit. Tak zatím čau. Tak teďka vám ukážu, jak toto bude. Já vám tam požádám, aby si na to skočím. A tak dopadnu. Jo? Tak se dívejte. Jdeme. Teď. Ona mě odhodila. Teďko vám ukážu, prostě, že ten se skočí. Teďko to udělám tak, ale prostě přeskočím a zpátky, jo? Tak se dívejte. Je to lehký, já vím. Lidi, já jsem tady, akorát, že teď stočím standu, takže teď to stopnu a uvidíme se zase. Soráčko, ještě dneska. Tak, teďko jde tady, budu se měšit, jo? A počítejte to, buď zapne stopky, nebo normálně pusou. Teď! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Takže teď tady Standa bude dělat serilehy. Teď! Ale kluci, vy nám to kazíte. Úplně to serilehy, že?